Když mi třeba skončí Instagram, tak nevím, co budu dělat. Jako mám něco ušetřeného, ale je to vlastně permanentní stres. Ale já vím, že kdyby se cokoliv dělo, tak já prostě nastoupím do sámošky a ty děti uživím. Teď za poslední čas, takže u nás se děti smějou, hraje tam hudba, jezdíme na výlety a to vlastně děti teď roka půl tohle neměly, takže tam prostě najednou nastal klid, který on vždycky v sobě měl. Proto já jsem ho vždycky měla ráda, ráda jsem s ním trávila čas, protože jak já jsem... Tak on je takový jako uklidňující element, který myslím, že my jsme strašně potřebovali. To já vím, já to vysvětluju těm holkám, já to vím, mě to nevysvětluju, že já za to holky nemůžu, že všude vyskakuju. Oni tak... si to píšou, protože vy to čtete, takže když to přestanete číst, tak se nám všem uleví. Tak. Ahoj, já jsem Karen a mým dnešním hostem je Agáta, kterou netřeba představovat. Agáto, děkuji, že jsi přišla. No, asi u vás není potřeba mě představovat. Není potřeba. Začneme od začátku nebo od konce? Jak to teďka máš? Začni, kde chceš. Tak začal bych u otázky, kterou řeší celý Česko. Začíná nové kolečko. Ježiš, ty narážíš na pana Tomáše Břínka, mého spolužáka ze střední školy, který mi slíbil nedávno, když jsme se potkali, že žádná koláž nebude. Zase to nedodržel, takže zase až ho potkám, tak mu zase budu vyhrožovat. Ne, tak Tomáš mě zná dlouho a on nebyl ani v prvním kole, ani v druhém nebude. Možná proto dělá ty koláže, že mu to je líto. Nevím, ne, tak Tomášův humor je takovej, že se tomu všichni smějou. Když se to týká vás, tak se tomu ten člověk nesměje, takže já se tomu teďko nesměju, ale samozřejmě, když si dělá srandu s Emy Smetany, tak jsem se tomu taky zasmála. Tebe se to týká docela často. A zase tak často ne. Dokonce Tomáš, vlastně já jsem si myslím jediná, kvůli komu smazal jednu koláž, když jsem mu zavolala. A není to tak, jako, že to do tebe celá tajně zamilovaný? To jako... nevím, to se ho musí zeptat jeho. Chcel jsem spolu chodili na školu, že jo? My jsme spolu chodili na střední, vím, že za mě dělal nějaký úkoly. Ale já jsem chodila totiž na střední fotografickou, kde jsem byla jediná holka ve třídě, takže za mě ty úkoly dělali skoro všichni. A začne nový kolečko, nebo nezačne? Ne. Ty jsi neodpověděla. Vím, jak to myslíš. No to, co vlastně jako řeší všichni, že se zdala dohromady zpátky s Mirkem Dopitou. Jak to vzniklo? Tak já myslím, že to bylo... Chci mluvit tady o tom, jako že jsme se zamilovali do sebe najednou náhle, je asi blbost. Nějak jsme si ani o tom, jestli jsme zamilovaný, spíš jsme si tak jako procházeli takovým složitějším obdobím oba dva a vlastně našli jsme v sobě vzájemnou útěchu a myslím si, že je to nejrozumnější řešení, protože jak se tomu celý národ směje, já neumím být sama, což přiznávám, je to tak, prostě to neumím. Ať vlastně jsem sama celou dobu, ale nějakou tu částečnou oporu nebo toho muže v životě potřebuju. A myslím si, že tohle bylo to nejrozumější, co jsem udělat mohla. A kdy jsi se dali dohromady? Říkáš, že neumíš být sama? Ty jsi sama teďka po rozchodu měsíc a půl. No, takhle měsíc a půl se to oficiálně ví, ale samozřejmě... My jsme to psali díl. Já nebudu teď říkat přesný datum, kdy jsem se rozešla, ale je to delší dobu a ani nebudu říkat, jak dlouho přesně chodím s Mirkem, protože to tak nějak jako vyplynulo. Já se ptám kvůli tomu, že vlastně ono se hodně řeší. Jestli to nechceš vysvětlit, že vlastně, jestli jste se nedali dohromady v době, kdy jsi ještě byla s Jaromírem. A vlastně kdy to vzniklo, kdy říkáš, Jiskra nepřeskočila, ale kdy přeskočila Jiskra, protože teďka vlastně v Blesku byl článek, že se ta láska vznikla ve vile Jaromíra Soukupa, že jo? Čemu ty se vyjadřovala, že ti nikdo nezavolal, tak se tě na to ptám. Vlastně, to je, bohužel některé média píšou články, aniž by mi zavolali. Přesto se o mě ví, že já telefon každému vezmu a vždycky na to odpovím. Tak tohle se stalo beze mě a vlastně i ten celý příběh jako není o mě. To byla nějaká spekulace Jaromíra do vztahu Terezy s Mirkem, kam já nepatřím. To jsou všechno dospělí lidi, ale bohužel asi, aby ty články se prodávaly, tak se do toho muselo použít moje jméno. Ale abych ti řekla, jako, že Jiskra přeskočila, že jsme se na sebe podívali a řekli jsme si, že se milujeme, to fakt ne. My se s tím Mirkem vlastně celou dobu máme opravdu rádi, opravdu jsme byli kamarádi. Chodili jsme spolu na obědy, trávili jsme spolu čas, trávili jsme čas s naším synem i s mýma dětma. A jako kolik dní spolu chodíme, my jsme si asi neřekli, budeš se mnou chodit, budu s tebou chodit. Prostě to vzpomínáš si ten moment, vlastně, jako, kdy to vlastně jako... Jako když jako to přišlo, jako kdo udělal ten první krok, jestli... Ne, tak to takhle jako nebylo, tak
Mirek, protože se rozvádí, tak nemělka mít, já říkám, tak pojď tady k nám, no, takže asi takhle. Úplně jednoduše. Kytolavý, toluvý pes, který ho si vzala, vlastně, ty jsi známá tím, že si vlastně jako vemeš. Ale to samozřejmě vůbec není pravda, on mohl si pronajmout byt, mohl mít bydle ke svojí sestře, mohl jít tisíce jiných možností, že se pohybuje v realitách, takže to asi pro něj nebyl problém. Ale mně to tak nějak přišlo, že já jsem tam nechtěla být sama. A že tam si tam byla celou dobu sama, protože s Jaromírem jste spolu nebydleli. Nebydleli jsme spolu nikdy, což nikdy. Ani jsme vlastně třeba nebyli spolu třeba ani 3 dny, jako že bychom vzájemně byli u sebe, kromě Španělska. Ale tak nějak jsem to prostě cítila, že to tak, že to tak potřebuju. Potřebovali jsme se tak navzájem. Nejste jako převozníci, nebojíš se toho, že vlastně, což se hodně taky jako říká, vlastně jako, že když se člověk rozejde po delším vztahu, ty máš za sebou rok a čtvrt, Mirek 7 let? Nějaký 10 možná. 10 možná, po 10 letech vlastně, jako, že by to mohlo být jako, vlastně jako krátkodobý. Já myslím, že opravdu v našem věku a po tom, co jsme si prožili a vzhledem k tomu, že spolu máme dítě, tak jsme nad tím opravdu hodně přemýšleli, hodně jsme o tom mluvili, protože samozřejmě ublížit Krišpínovi, že by znovu přišel od svého otce, bych nedopustila ani Mirek a budeme prostě na tom pracovat. Ale nikdy nevíš, co se stane. Nikdy nevidíš ten život, jak to třeba mě přejde auto, jo, když půjdu odsuď. Nevíme to, ale my určitě jsme to nebrali na lehkou váhu, protože víme, že pro Krišpína by to bylo strašné zklamání, takže my se teď budeme snažit co nejvíc na tom pracovat, aby to dopadlo tak dobře. Krišpín má v podstatě poprvé v životě takhle tátu, protože ty jsi s Mirkem nežila. Nikdy. Tak rok jsme spolu žili, což si Krišpín byl miminko, takže si to nepamatuje. Pak vlastně říkal táto Jakubovi, protože Mirek tady nebyl. A Krišpín je strašně šťastný, ale do toho je velmi rozhozený, protože najednou tam je mužská autorita, kterou on respektuje. Chce respektovat, ale samozřejmě si to v něm pere, protože dřív jsem vždycky byla máma a táta já. A najednou já přenechávám mužské povinnosti tatínkovi, takže třeba jsem nejela kupovat kopačky, což on, ale mami, to my nemůžeme zvládnout. Já říkám, já si myslím, že tohle je klučičí práce. Takže je to jako, všichni se s tím tak nějak zžíváme. Jakuba nerespektoval? Respektoval, díky Jakubovi. Respektovala, ale nebyla to jeho krev. Jo. Já myslím, že ty děti tu svoji krev jako v tomhle cítí. No, díky Jakubovi vlastně faní Slávie, ne? To vlastně vám Jakub tam ponechal v rodině. To ponechal a začalo taky díky Jakubovi chytat ryby, určitě, to jo. Ale krev je krev. Takže táta je doma, jak se řekne, jak se říká. Co se změnilo ve tvém životě? Že tam máš teďka jako od Jakuba poprvé vlastně ten mužský element. Jako pro mě je to těžký. Úplně upřímně, protože já nejsem vlastně zvyklá na to, že by mi někdo pomáhal. Takže já jsem dneska, než jsem jela sem, tak jsem začala volat na závlahu a na kotel a Mirek říkal, prostě a nemůžeš mi jenom napsat seznam úkolů? Že jako jsem nebyla zvyklá, že by tam nějaký chlap někdy takhle fungoval. Takže pro mě je to taky nezvyk. Do toho je nezvyk, že vlastně jsem vařila svým dětem, protože vařím každý den teplou večeři a najednou toho musím vařit 2x víc, protože tam je vlastně další muž, co jí. Do toho nebyla jsem zvyklá prostě dlouho žít s mužem, takže je to pro mě taky jako náročný. Není to, že bych jako řekla, že to je jako automatický. Zvykáme si na to všichni. Já jsem nad tím přemýšlel vlastně i z pohledu Mirka. To musí být extrémně náročný i pro něj, protože on, jestli se nepletu, tak nikdy nežil v domácnosti, kde jsou děti. Že se svou manželkou neměl děti, jestli se nepletu. Ano. Tak jak to dává on, když si ty to můžeš okomentovat, protože OK, rok jste spolu byli, Krišpínovi byl rok, a teďka tam má Krišpína, Miu a Rozárku. Tak on, full house to je on na ty děti, ale na toho Krišpína opravdu se k němu choval hrozně hezky ten rok, ho vlastně hrozně rozmazlil, jenom ho nosil, takže teď, když chce rozmazlovat moje holčičky, tak říkám, že ne, ale Mirek je hrozně jako empatický, je to správný slovo k těm dětem a opravdu tam vytváří hroznou pohodu, na kterou my jsme asi nebyli zvyklí. Teďkon za poslední čas, takže u nás se děti smějou
hraje tam hudba, jezdíme na výlety a to vlastně děti teďko no roka půl tohle neměli, takže tam prostě najednou nastal klid, který on vždycky v sobě měl. Proto já jsem ho vždycky měla ráda, ráda jsem s ním trávila čas, protože jak já jsem tak on je takový jako uklidňující element, který myslím, že my jsme strašně potřebovali. Ty narážíš určitě na ten vlastně rok a půl, rok a čtvrt, který si žila s předchozím vztahu. Opravdu děti neměly takový klid? Nebo byl no ten důvod rozchodu vlastně byly děti? Já jsem vlastně ten důvod rozchodu, jako já to nerada rozpitvávám, nedělal jsem to ani s Kubou, nechci to dělat ani s Jaromírem, protože já myslím na to, co ty děti, až jim bude 15, tak si vygooglujou. Myslím si, že za 15 let ještě najde za tenhle rozhovor. Takže já nikdy nechci mluvit o tatínkách špatně, protože prostě by to těm dětem ublížilo a bylo by to hrozně hloupý ode mě. Ale myslím si, že spousta žen i holek, co mi píše na mém Instagramu holčiček, jak já říkám, tak mám z toho sama husí kůži, tak si prožili tím, že prostě si mysleli nebo si vysněli, že ten vztah se starším partnerem, s novým miminkem, že to bude jako jinak, že vlastně se zapojí do té rodiny, protože já jsem furt chtěla mít tu kompletní rodinu. Ale Jaromír samozřejmě je starší, hodně pracuje a potom, co 12 hodin točíš někde, přijdeš domů a tam jsou další dvě malé děti, tak myslím si, že to pro něj bylo náročné a že se prostě nezžili. Takže ano, ten asi rozchod jako z nejvíce procent byl kvůli tomu, že moje děti z předchozích vztahů si nesedly s tatínkem Rózy. A byla to vlastně jednoduchá matematika. 3 děti a 2 děti nejsou šťastný v tom. A jedno je tak malý, že ještě nemůže říct svůj názor, takže já jsem musela vlastně ochránit ty svoje 2 děti. Můžeš být třeba konkrétnější, co se tam dělo? Ne. To jsou ty hysterické scény, které jako se k nám dostaly? Hádky. Já žádný hysterické scény ani hádky vůbec nic takového říkat nebudu, ale myslím si, že spoustu žen, když vidí, že jejich děti nejsou klidné a nesmějí se a raději odchází do svých pokojů, když přichází nový partner, tak v tom žít nechtějí. A je to důvod, proč jsi teďka vlastně začala propagovat tu knížku té své kamarádky. Teďka ten rozchod ne, to už je dlouhodobá spolupráce. Víš, co myslím? Vím. Jestli to chceš říct, co to já bys měl... Ne, nechci. Nechceš, protože teď jsi k tomu fotila kampaň. Teď jsem fotila kampaň k medu. Aha, já jsem... Já fakt fotím nějaký kampaně. Ne, tohle byl med, to je zdravý pro děti, to jeste med. Ale ne, já si myslím, že takhle spousta žen to pochopí, co jsem tím chtěla říct. Spousta lidí pochopí, že vlastně opravdu nechci tady říkat, ten na nás řval takhle, ten to dělal tohle, nechci. Protože by to prostě pak ublížilo Roze a všichni vědí, že pro mě moje děti jsou na prvním místě a nikdo na ně nesmí se moje děti nikdy cítit v nepohodě. To já jsem schopná jako obětovat všechno. A vydržela se docela dlouho, vlastně, když to takhle vypravuješ, tak jako rok a čtvrt, nebo se to začalo horšit postupně? To taky nechci říkat. Nechceš. Já jsem to takhle jako zabalila a víc bych, já myslím, tak že... Když se vrátíme zpátky k tomu mému novému vztahu, ale spojíme to s tím předchozím vztahem. Co ti na to vlastně řekl Jaromír Soukup, že si takhle rychle se dala dohromady s Merkem, jestli ti to začal třeba vyčítat, že třeba důvodem rozchodu ne. byl Mirek a ne to, co si teďka vlastně jako... Ne, já myslím, že každý máme své svědomí a víme. Takže jste to neřešili? Ne. A jaký máte teďka spolu vztah? Ptám se kvůli tomu, že ty jsi ve svém živáku řekla, že vlastně klesající. Tak já jsem v živáku vlastně rozebírala, že ač na to nejsem pyšná, tak bohužel mám 3 tatínky na 3 děti a nikdy to není jednoduchý po tom, co ten vztah se ukončí, vlastně co se týká péče o děti, co se týká těch vztahů mezi těma dospělýma, tak je to vždycky velká práce, aby nějak spolu ty dospělí vycházely, protože se do toho propínají jejich emoce, které by se měly zastavit a měly by se řešit jenom ty děti, ale prostě po tom konci je to vždycky takhle, nebo já jsem to zažila jak u Kuby, tak i u Mirka na začátku, vlastně u Mirka, pak u Kuby a teď u Jaromíra. A u těch chlapů je problém ten, že oni neumějí potlačit ty svoje emoce a zaměřit se jenom na ty děti, co by se mělo řešit. Takže to je asi odpověď na moji otázku. Na tvoji otázku, ne moji otázku, na tvoji. Takže stále spolu nedokážete komunikovat jako rodiče? Moc ne. Takže tam vlastně jako... Není to příjemné předávání, tak.
Takže vlastně ty fotky, které byly na Expressu, co jsme viděli, že se tam jako natáčíte navzájem, jako, takhle to doopravdy jako funguje? Nebo... Tak to bylo úplně první předávání, ale já se k tomu taky nemůžu vyjadřovat vůbec jako vlastně k těmhle záležitostem, protože samozřejmě proběhlo, že se to řeší soudně a já si myslím, že už lidi vědí, co já snídám, kde já pláču, ale to, co se týká soudu... Máš Instagram, to tam všechno dáváš. Právě, takže co se týká soudu, tam dávat nebudu, protože to je opravdu jako věc, která se zaprvé dělat nesmí a za druhý já to nechci dělat opět kvůli tomu, že by to Roza mohla číst. Vlastně nemáte, jste se rozešli, nemáte společný majetek. Spolu jste nikdy nebydleli, nemáte, kromě Rozárky, nemáte nic společného. Myslíš si, že se dokážete domluvit na té péči, nebo to budeme se rozhodnout až soud? Tomuhle se taky zatím nemůžu vyjadřovat. Nemůžeš. Nemůžu. A je něco, co bys si psala, jak by to mohlo dopadnout? Aspoň to můžeš říct jako tvoje vlastně ideální představa, ne, tak já jak to dopadne. Bych mohla takhle nabádat holky, že takový to snažení se jako si to dítě ukrást sami pro sebe, což samozřejmě každá máma chce a vlastně by už toho otce nechtěla nikdy v životě vidět a nikdy mu půjčit to dítě, je prostě taky špatně. Jo? Takže v tomhle já si myslím, že jsem rozumná a musíme se nějak kejma. Ač trpím jako zvíře, což i jako vlastně těm holkám říkám, že opravdu pro mě hodina bez té malé holčičky je šílená, protože tam mi nemůže nic říct, umí, už jsem si na to zvykla. Musíme prostě brát potaz to, že ty otcové prostě tam jsou, nemůžeme se snažit je úplně odstřihnout, takže v tomhle já se to snažím řešit opravdu, jakože si tohle uvědomuju. A zbytek necháme na soudu. Mně je 6, teďka aktuálně, Rozárce 5 měsíců, jestli se nepletu. Ano. Umíš si představit střídavou péči o 5měsíční jako dítě? Ne. Vlastně jako teďka to vlastně nějak jako není střídavá péče teďka, ale aktuálně, když máme spolu rozhovor, tak je Rozárka u tatínka. Ano. Jak to vlastně funguje? To taky nemůžu zatím říkat. Nemůžeš. Já jenom můžu říkat pocity, že mě prostě z toho není dobře, ale že si uvědomuji, že ty děti musí mít nějaký vztah ke svým otcům. Myslíš si, že někdy na ten vztah s Jaromírem budeš vzpomínat dobrým? Takový moje pravidlo životní je, že nemůžu litovat toho, co jsem jako v minulosti udělala. Určitě tam byly nějaký dobrý momenty, nějaký špatný. A jako to nejlepší, co z toho máme, je Roza, která prostě si svůj život vybojovala, ať přes moje problémy v těhotenství, tak opravdu to je holčička, která tady chtěla bejt. A je to holka a ta to prostě všechno vydrží. Právě litovat nemůžeš, protože ze vztahu máš Rozárku, ale celý národ možná zajímá, čím tě Jaromír Soukup učaroval. Já nevím. Teď už nevím. Ne, tak Jaromír Soukup má určitě obrovský charisma, kdy učarovává diváky u své televize, u své televizní obrazovky. Ve všech těch pořadech, to řeknu já. Ano, to já neříkám. Takže on určitě charisma má, takže svým charisma a tím, že je chytrej. Jaký byl život s ním? Myslím si, že třeba, nebo s čím si tam šla do toho, že spolu začnete bydlet, že budete vlastně mužský element v rodině? Ano, tak já jsem určitě s Jaromírem Soukupem chtěla bydlet, chtěla jsem mít, říkala jsem si, jak je to starší muž, tak to bude super, my budeme konečně ta rodina, kterou já jsem si vysnila. No, protože každý člověk, když jde do nějakého vztahu, tak vlastně si to přeje takhle, nebo obzvlášť svobodný matky s dětma, tak když si najdu nějakého chlapa, tak řeknu, jo, tak to je konečně on, co nás... Já jsem nepotřeba zachránit finančně, nebo tím, že bych neměla kde žít. Ale jakože konečně budeme mít, že budeme ta rodina, která bude spolu jezdit na ty výlety a budeme všichni strašně šťastní. Ale to se bohužel nepovedlo. A jezdila jste, vypadalo to vlastně jako rodinný štěstí na začátku, hnedka vlastně jako Španělsko. No ano, tak Španělsko, ale... Tam jste to zjistila? To já nechci se to, k tomu takhle vyjadřovat, že by to přece jenom mohla ta Roza vidět. Ale nebylo to tak, jak jsem si to vysněla. A já si pamatuju, že jsem s váma dělal rozhovor historicky. Ještě loni někdy v září. Já myslím, že jsem takhle, promiň, já myslím, že jsem na Instagramu, což já tak dělám, že těm mužům, většinou, když si nějakýho najdu, tak mu dost pomůžu. Takže já myslím, že jsem Jaromíra Soukupa velmi zličtila. Stoprocentně. Že lidi ho začali brát normálně a je pravda, že jsem na tom Instagramu ten život, protože to je taková platforma, já tam ukazuju realitu na sobě, kdy já jsem uplakaná, kdy já jsem nešťastná, ale těm mužům vlastně na tom Instagramu hrozně pomáhám. Takže ono to vypadalo hrozně idylicky, ale tak idylicky to nebylo a už pojďme od toho. Ty jsi z něj udělal v podstatě Jamesa Bonda v jednu chvíli, vlastně jako ideálního partnera. Jak to
bylo to víte vy dva, vztah vám nevydržel, ale zpátky k mojí otázce na začátku vlastně, jako když jsem s vámi dělal rozhovory, tak se říkalo, že se bude rekonstruovat vila ve Stránčicích, že tam přestěhujete, že tam budete společně bydlet, že tam jako se to musí jako změnit. Nepřijde mi, že se vůbec začalo vlastně s nějakou rekonstrukcí, že to vlastně ten ta chuť do toho společného bydlení tam jako byla nebo nebyla? Nebyla. A z čí strany? Z obou. Proč? No, nebo možná on by i chtěl, ale já jsem opravdu viděla, že ty moje děti nejsou šťastný. To jsi viděla už od začátku? V podstatě. No, asi ne úplně na začátku, ale od mého těhotenství už jsem to věděla. Je to tak, že jsi tom stavu celá zůstávala převážně proto, že jsi byla těhotná, že jsi tomu chtěla dát stále šanci. Já jsem se snažila opravdu co nejdýl to udržet kvůli té rozárce, ale pak, když jsem viděla svoje děti, tak už ne. Protože jako vlastně kvůli tomu, že jsi s ním vydržela tak dlouho, jsi s ním byla a o něm se píše jako o miliardáři, i když na Extra si diváci můžou přečíst druhou stránku, jděte se kouknout na Extra. No to já k tomu já se vyjadřu. Nechceš se k tomu vyjadřit? Ne. Tak se o tobě píše jako o zlatokopce. Co na tohle vlastně jako říkáš? Jak na to se dívá, že vlastně zlatokopka byla s ním kvůli penězům, dalí pořád, nákupy, tohle, tamto. No, tak takhle. Zlatokopka se o mně píše od toho, co jsem hrála v tom debilním klipu toho Rytmuse, za který ano, jsem dostala možná zaplaceno. Já myslím, že moje holčičky na Instagramu to vidějí, ty to víš, že já bych možná někdy chtěla strašně bejt, ale zatím se mi to nepoštěstilo, že by mi třeba někdo něco koupil. Jako nic. Já jsem si všechno koupila sama. Mirek možná sám dobře ví, kolik ti platí alimenty. Ví, no. Tak možná se asi neměl ptát, proč šetříš. No? Jaký to je zvládat vlastně ty tři děti? Tu? No je to tak, že chodíš, zasínáš, netopíš na plný kotel, Roza nosí v oblečení, pomije, prostě šetříš, kde se dá, protože samozřejmě dnešní, a do toho jako já jsem jako žena mateřský, všechny holky vědějí, kolik je mateřská, jo, já mám to štěstí, že jsem si vždycky dokázala nějakým způsobem vydělat, ale samozřejmě, že mám stres, jako když mi třeba skončí Instagram, tak nevím, co budu dělat, jako mám něco ušetřeného, ale je to vlastně permanentní stres, ale já vím, že kdyby se cokoliv dělo, tak já prostě nastoupím do sámošky a ty děti uživím. To jako takhle jako vlastně přemýšlíš? No samozřejmě, takhle já mám každý večer stres, když usínám jako, co kdyby se mnou něco stalo, z čeho budou žít. Tak proto šetřím, aby oni, když tak něco měli, kdyby se jim něco stalo. Kdyby se mně něco stalo. Vlastně po rozchodu s Mirkem se neměla nic. Vlastně ten zmizel ze dne na den z tvýho života, se dá říct, tam byla nevěra tehdy. Z jeho strany. Tak, děkuju. On tě podváděl. Myslím, že redaktorka Blesku přistihla někde s nějakou. To bylo na mé narozeniny, bylo to hezký. Bylo to na tvoje narozeniny. Jo, pak na další narozeniny odešel Kuba. Oni ty kluci vždycky, to je takhle jako na ty moje narozeniny, oni se umějí naplánovat, aby jako když už ťafnou, tak doživí, jo. Slavíš je ještě? Jo, se svýma dětma, teď jsou to nejlepší narozeniny. Jsme byli průhonicí v akvaparku, bylo to boží. No. Ano, vždycky jsem jako na to byla sama, ale tam už se nemůžeš jako z toho, jak to říct slušně, protože prostě tady musíš být pro ty děti a musíš jim dát večeři. A Jakuba si musela vyplatit? Ano, musela moje máma prodat chalupu, půjčit mi peníze, abych... Stále splácíš? Nebo to... to splatila? To bylo docela dost peněz. Dost, to bylo stále splácím. 8,5. No. Se nepletu, říkám, co jsem četl, vlastně, co se říkal. Myslím, nějaký, já určitě nebudu uvádět žádný přesný částky, ale bylo to opravdu hodně, že jsme museli prodat chalupu, abych vlastně udržela svým dětem domov. Takže vlastně jako o tom, že bys byla nějaká jako odcházela ze vztahu jako v... Jako já se ještě na ty chlapy napíšu, víš, všechny ty moje věci a pak je ještě z toho vyplatím a koupím se je dvakrát. Když to je ještě tady mám chyba. Vlastně jako na rozhovoru, tak ten barák, ve kterým žiješ, já si historicky pamatuju, že si ten pozemek kupovala z prodeje bytu tvojí babičky, který si zdědila. Říkám ne, to nezdědila, nezdědila. Ne? Jsem si koupila. By v Davicí dekret nějaký, aha, který jsem pak to si doplatila a ten pozemek jsem kupovala ještě za dob Mirka. Mirka, že jo, tady jste měli stavět s Mirkem, nějak to nešlo tehdy. Nebylo stavební povolení, no pak, ale já se k tomuhle asi už
už nechci, prostě jsem na někoho napsala pozemek a pak jsem ho z toho pozemku musela znovu vyplatit, ať byl můj. Ale jelikož já nesnáším právníky, nesnáším soudy, tak pak to vždycky projedu nad tímhle, že já prostě si myslím, že zlo budí zlo. A já se vždycky snažím vyřešit mírnější cestou a ty chlapy bohužel na to mají větší žaludek, větší sílu se plácat v tom hnusu. Já ne, takže já pak si nechám dát ty nejmenší alimenty, vyplatím je radši ze všeho a zadlužím se, než abych s nima musela sedět u soudu a řešit nějaký hnusy. Protože co se týká jeho potřeb, kdy já to ještě dělám tak, což už... Bo všechny ženy myslí, že jsem blázen, ale asi to pochopí, že když on má volno, jako samozřejmě si počítáme dny, aby to tak nějak vycházelo, ale že to neděláme podle toho, co nám dal soud, ale já to dělám podle jeho diáře, aby právě ta Mia nemusela být schůvou, ale byla s ním. Takže ti musí být vděčný. Kdyby tohle slovo znal, bylo by to hezký. S Jakubem máš střídavou péči, ale s Mirkem si neměla. Jak Mirek fungoval jako táta, když byl na Bali? Když byl na Bali. No moc dobře, ne. Když někdo žije 5 let na Bali. Řešili jste to teďka spolu, když jste teďka intenzivně? No když občas něco řekne, tak já... Víme. Ale ne, to jsem zase udělala já ten střícný krok, že vlastně když byl Mirek na Bali, tak pak se vrátil, když Krišpín končil školku, bylo to asi týden před prázdninama, tak mi volal po těch 5 letech, já jsem v Praze, myslíš, že bych mohla vidět Krišpína? A já, jako kdybych těch 5 let nebylo, říkám, OK, kde seš, tak já ti vyzvednu a odvezu tě za ním. A vlastně jsem byla u toho, kdy Krišpín poznával svého tátu podruhý. Jako pro mě to bylo strašný, ale já jsem si řekla, přece neudělám, ne, nesmíš. Zase je to jeho krev. A takže jsme šli všichni tři jako někam, já si myslím, do cukrárny. A tam jsme seděli a vlastně Krišpín tak jako se na něj koukal a po 10 minutách už na něm ležel. A objímal ho a vlastně Mirek si opak vzal další víkend. Ale pro mě to teda bylo jako strašný vyzvednout chlapa, co se na to dítě vysedal na 5 let, naložit ho do auta a odvízt ho do školky. Ale zase jsem si řekla, tady nejde o nějaký moje ego s ním, ale tady jde o toho chlapečka. Takže jsem to udělala, no. Vyčetla jsi mu to někdy? Nebo si to nechala vlastně, jako byla ráda, že se vrátil a je v životě toho? Čemu by mi to bylo, kdybych mu to vyčetla? Jako, tak on věděl, že neudělal správnou věc. Ale já myslím, vysvětlil ti to někdy, proč vlastně 5 let se neozval? Ne, tak my jsme byli v nějaký, jako že jsme si zavolali, nebo on mi občas jako nějak zavolal, ale asi k tomuhle to už je tak dávno, že to už nemá smysl tady rozvěřovat vody, aby se tady z toho blesk psal nějaký články. Neptám se kvůli tomu, že vlastně ty víš, že on umí zmizet. Vy jste semknutá vlastně celá rodina. Vlastně všichni držíte pohromadě. No tak, něco by to mělo být. Hlavně jako máš tu maminku, která je nedaleko od tebe, bydlíte kousek od to sebe. Jo, ale pozor, já už to po bočních šňůrů přestřihla. Už jsi přestřihla, jo. To jsem se chtěl zeptat, co říká maminka vlastně na to, že Mirek se vrátil. Máma už nic nekomentuje a já si už na nic neptám. Kdy jsi přestřihla? Já myslím, že to je, no, třeba jako půl roku jsem na tom intenzivně pracovala. Protože jsem si jako i sama říkala, jestli vlastně to není nějak špatně všechno jako ode mě skrze tak s mojí mámy. Já jsem se s mámou docela dlouho nebavila, když jsem byla s Jaromírem. Aha. A stalo se něco zásadního? Třeba, že nesouhlasila s tím vztahem? Nesouhlasila. Nechtěla, protože máma žila vlastně v takovém vztahu 18 let a viděla, že žiju podobný model, takže s tím úplně nesouhlasila a myslím si, že máma je ráda, že já jsem tam nežila tak dlouho jako ona. Takže myslím si, že jsem pupeční šňůru s mámou odstřihla. Myslím si, že i mně se ulevilo, že se jí neptám na každou blbost, že si vytvářím názor sama. Ale přesto teďkon máme skvělej vztah, už zase se navštěvujeme. To se nenavštěvovali? Moc ne. A už jsou u mě na zahradě. Jak jsi žila? Nemoc šťastně. Ale teď už jsou u mě na zahradě všichni moji sourozenci, všichni moje děti. Tančíme, hrajeme pingponka, je to super. Tvoje maminka vlastně komentuje všechny tvoje partnery. No, ale já jsem jí napříko nesmí. Nikdo jí nebyl dobrý. No, tak to je nikdo, nikdy nebude. Nikdy ani si představ svoji dceři, taky nebudeš souhlasit moc s žádným partnerem. Dcera bude žít s náma do 50, že? Tak tebe vidíš. Jako, ale nebojme se tady o mojí dceři, který jsou 3 roky. No, tam. To je jedno, taky dospěje, jsem ti chtěla říct.
Takže ty rodiče většinou nesouhlasí s partnerama, protože přesně chtějí, aby jejich dítě s nima žilo do 50 let. Ale já samozřejmě názor mámy na Mirka znám a myslím si, že pro moji mámu je nejdůležitější to, že Mia s Kršpínem se zpátky smějou. A myslíš, že, jako, že Mirek je ten muž, kterýho si tvoje maminka představuje po tvým boku? To nevím, to se tady máme. Já si radši na takový věci neptám. Protože já vím, že když jsi to byla... To nevíš, máme, to je dneska Mirek, zítra to může být nevím kdo. Ne, Mirka má ráda. S Jakubem, tak není tak, že Jakuba neměla ráda. A je někdo, u koho vlastně jako víš, jako, že třeba rozchod přišel kvůli tomu, že tam byla mamka a teďka potřebuješ... To, a to byl důvod, proč jsi potřebovala přestihnout tu pupeční šňůru. Ne, ale já jsem jí spíš, pardon, ty kontroly upadla prsten, můj poslední, co mi zbyl. Já jsem jí chtěla přestřihnout, jako já. A nebavila se ani se sourozenci? Kvůli tomu, že se nebavila s maminkou? Nebo jak to ne, vlastně bavila, jako u vás jako doma ne, jako fungovalo? U nás to nebylo šťastné období. Teď už je to zase šťastné období. Já když jsem viděl narozeniny Korduly, tak si pořádala ty, vlastně u tebe doma, jestli se nepletu. Ano, ano. Byla tam celá rodina a vypálili jste vlastně k happy family. A teďka mi říkáš, ale posledních půl roku to bylo úplně na hovno, nevídali jsme se, nenavštěvovali ne, jsme se. Nebylo to tak šťastný, no. A i sourozence si vlastně odstřihla kvůli mamince, nebo? To nebylo kvůli mamince, to bylo, že u nás doma nepanovala hezká atmosféra, takže tam vlastně nikdo moc nechtěl chodit. Takže se dá říct, že když to řeknu já, že kvůli Jaromírovi k vám nikdo nechtěl chodit? To si řekl ty, ale je to asi, prostě tam nebylo štěstí, teď je tam zpátky štěstí. A myslím si, že i na mě, co já vidím jako z postřehu od lidí, tak všichni říkají, že to vypadá, že jsem jako šťastná. A myslím si, že to nemůže ani pan dopytá, ani nic, jenom prostě asi se mi ulevilo. Jaký máte vztah se sourozenci, když to teďka vlastně popíšeš? Super. Jako teď super. Ne, my jsme brákama vždycky měli dobrý vztah. Ségra, to je jasný, to je můj mazánek. Ségra, ale... to je jako ve věku tvýho dítěte v podstatě. Že? To jo, jako ale taky my se bereme jako kámošky. Já si, když jsem s ní, jak si myslím, že mi je taky 20. A, 18. No já jsem o trošku starší. jako. A s Vincou si radíme, co se týká třeba jako různých jako prací a tak. A zase Cyril je, to je prostě jak mu říct, no on je filolog, že jo, a on mě tak vzdělává a Cedl mi třeba strašně pomáhal s Mijou právě, protože má tu kavárnu ve Slaným, teď asi to bude zavřený přes zimu a Mia tam dělá jeho obsluhovačku, si říká, takže jako já mám hrozně ráda svoje bratry. Nechají si od tebe radit do života, nebo říkají, hele, ne, my si neradíme, my se spolu smějeme a my vlastně jako, že bych zavolala brácho, hele brácha, ty vole, co tenhle a tenhle, co mám dělat, ne. Já tím neobtěžuju. A my, když se sejdeme, tak řešíme jenom, jestli budeme hrát baze a kdo koho porazí v pingpongu a tak se tak jako urážíme, ale je to vlastně jako takový vtipný a je tam pohoda. Co myslím, třeba jestli radíš Kordule ve vztazích, protože určitě ne, to poprvý si... zamilovaná? Ne, vůbec nikomu do jejich vztahu nemluvím. Jakože myslíš, že na to nemáš nárok? Nebo... To nárok na to určitě mám. To se netýká mých spackaných vztahů, že bych na to neměla nárok. Já na to ten nárok mám, protože jsem nejstarší sestra všech, ale já jim do toho nemluvím. Musí si to každý prožít sám a každý si musí tu hubu namlet sám. A vycházíte spolu, když se tam potkáte s partnerama? Jasně. Typu, jakože se znají, Damian, jestli se nepletu. Známe, chodíme spolu na beach volejbal teďkon třeba a hrajeme proti sobě. Teď jsou tam dva kohouti, že jo, Mirek s Vincou, ty se furt dáží, kdo má větší svaly, kdo líb hraje beach volejbal. Je to hezký. A myslím, že i Vincent má přítelkyně. Ano. O tom já nemůžu mluvit, na tohle se mě neptej. Cyril ne. Cyril má. Má? Cyril má skvělou holku a to taky... Ale neukazuje. Počkej, já to asi nesmím říkat. Neříkej nic, stačí. Už dost ty bratry. Ale neukazuje. Oni mě pak budou nadávat. Já nevím. Já právě vím, že jsi největší drb na vaší rodině. Proto tě tady mám. Takže prosím, mě jsou zadaný, ale nevím, kdo s kým, jak a tak. Já totiž vím, že ti nechtějí jako nic říkat doma. No, víš, jak mi říkají? Ne. Sojko. Sojko. Od toho Krakonoše ta Sojka. Že... Myslím, že by to možná to i maminka jednou říkala. Pip, takže no. Prosím tě, tohle vystřihni, jo, o těch vztazích mých bratrů a sester. Mě to tam nechal. Ne. Tak na závěr, Agáto, co si doopravdy přeje Agáta Hanichová? Agáta Hanichová si přeje, aby se její děti už jenom smály,
byli šťastný, zdraví, teda zdraví jako první, a abych já byla zdravá a šťastná. A aby už všechny tyhle, aby u mě nevycházely žádný články, to bych si taky přála. Protože co já jsem, prosím tě, chtěla říct, jo. Já jsem chtěla říct tady holčičkám, který, protože už na mě musí být alergický. Protože opravdu, já už si nemůžu ani na seznamu otevřít e-mail. Protože všude, já jsem každý den někde 30krát. Aby holčičky pochopily, že já z toho nic nemám, když ty články o mě vycházejí. Já za to nemám ani korunu, že ty články o mě vycházejí. Ale zase vlastně jako tím, že se o tobě píše, tak ale vlastně... teď už je to opravdu moc. Mně už to jako vadí. Mně to strašně vadí. Ale pak mi psali nějaký holky, ať zažaluju Blesk. To se nedá, to vám k ničemu nepomůže. Takže vlastně já jsem tenhle rozhovor dneska... Tak ty pravidelně chceš někoho žalovat i na nás. Já jsem nikdy nikoho nežalovala. Ale i na nás si vlastně jako útočila před... A já na vás útočím svým Instagramu. Na Instagramu. Já nežaluju nikoho, já nejsem ty, co žalujou. To jo. Já jsem s tím třeba v klidu na Instagramu, jako vždycky říkám, u nás v redakci se z toho hroutí. Agáta zase něco napsala od nás a říkám, hele, klid. No, ale já to říkám... zase kamarádi. Ne, já to říkám na plnou hubu, mě když něco naštvat, tak to zazdílím na svůj Instagram. Ale kolikrát jsme se pohádali my? 100krát. Počkej, teď jsi mě tady přerušila, jsem měla hlubokou myšlenku k holkám. No, no, teď nevím. No, že nechceš, aby se o tobě psalo. No. Ale co by se pak dělo, když by se zmizela? No a co, jak bych si žila na svém Instagramu se svýma holčičkama? Já tam mám svoji komunitu a jsem úplně spokojený. Ne, že ty články už jsou teď opravdu moc, mě to strašně unavuje. Mě to neunavuje, už je nečtu, ale jdete tamhle na hřiště, koukají se na vás, jako je to nepříjemný. Teď takhle žiješ celý život. Ne, teď je to opravdu. Od dětství. Teď je to extrém. Jsi slavná od dětství, že? Protože jsi dcera Veroniky Žilkový. Já vím, ale teď už je to moc, jako já udělám. Je, a já ta položila skleničku vedle. No tak teď to už je, teď je to pošahaný celý. Tak aktuálně se něco kolem tebe děje, tak vlastně se to píše, že? Pak až zase se, až budeš s Mirkem 5 let ve šťastným vztahu, vezmete se a... Tak už to bude nuda. Tak to bude nuda, že jo? Tak vlastně, já doufám, že už budem za 5 let. Teď sama dost dobře víš, jak média fungují, že? Prostě ve chvíli se kolem tebe něco děje, tak se o tobě píše. To já vím, já to vysvětluju těm holkám, já to vím, mě to nevysvětluju, že já za to holky nemůžu, že všude vyskakuju. Oni si to píšou, protože vy to čtete. Takže když to přestanete číst, tak se nám všem uleví. Tak. Ale přestanou, protože to zajímá, jak žiješ. Kdyby dobrý, já jsem jim to chtěla vysvětlit, že za to nejsem honorovaná. Ale kdyby nezajímalo, jak žiješ, tak tě nesleduje 250-300 tisíc lidí na Instagramu. 380 tisíc na Instagramu. Vlastně já vím, jako... ale by to ty holky chápaly, proč to vzniká. Že to nevzniká na to, že já bych někomu volala, ať o mě napíšou článek. Ty články to vznikají z mého života. Vy voláte mě. A ty to dáš na Instagram. Tak. Vlastně, sorry. Kdyby si nedala živák, že jste s Mirkem spolu, tak to nikdo nepíše, že jste spolu. A sledujte Agáta Family, co mám já říct. No, Agáta Family. Rozumíš mi? Vlastně si za to můžeš sama. Kdyby... Občas jo, ale já jsem jenom chtěla se omluvit těm holkám, že už vím, že toho je moc. Ty jsi vlastně jako strašně prostořeká. Jako co nejvíc jsi vlastně jako ublížila tím, že jsi něco jako vypustila. Já doufám, že ne tímhle rozhovorem. A já už jdu domů. Čau. Ne. To je hezká tečka. Není to hezká tečka, protože mě by zajímalo. Ještě na závěr, jak říkáš, máš 3 děti, chtěla bys si 4. Že, jako, ty jsi vždycky mluvila o velké rodině, vlastně, jako co nejvíc dětí, že jsi jak tvoje maminka, že jsi vlastně jako obrovskou rodinou, máš 3 děti. Že, 3 děti není obrovská rodina, mně už se do postele žádný dítě nevejde, protože děti... Saláková má 6. To jí gratuluju. Ale já mám malou postel a já strašně ráda spím se svýma 3 dětma v posteli. A mně už se tam žádný nevejde. Umíš si představit, že vlastně jako jednoho dne budete sedět ty, tvoje 3 děti a jejich tatínci u jednoho stolu? Takhle jsem to zažila třeba, když měl křtiny, teď myslím, že Krišpín. Tak tam, nebo já jsem měla svatbu? Já jsem měla svatbu. Ano, tak tam přišel vlastně můj otec, můj nevlastní otec a Stropnický a byli tam všichni 3 a mně to přišlo hezký. Ale nevím, jako já bych s tím problém neměla. Já nemám problém s otcema, já je zvu na všechny narozeniny, protože nechodějí, to je jejich věc. Ale já mám opravdu čistý svědomí, že já se snažím na tom vztahu pracovat, aby ty děti byly šťastný. Mě o ty tatínky nejde absolutně. Ale vím, že já bych měla radost, kdyby... na oslavě jejich narozenin byl tatínek. Proto já jsem mu napsala, pozvala jsem ho, on točil. Takže já se snažím... Přišel by, kdyby netočil? To nevím, to se musí zeptat jeho. Ale já se opravdu snažím, před Vánocem jsme se každý rok scházeli, posledních 5 let, s Mirkem, s jeho
ještě současnou ženou, přišli k nám, já jsem je pozvala 23. aby Krišpín tam jako viděl takhle tu rodinu. Takže já doufám, že za čas se potkáme i se Soukupem, i s Prachařem, až to chlapce přebolí. Kdysi dávno si mi říkala, že by si chtěla právě ty Vánoce s ještě toho před Soukupem, že by si chtěla ty Vánoce s Dopitou a Prachařem. Podle mě to bylo čerstvě po té, co jste se rozešli s Jakubem, že vlastně ty Vánoce budou takový, že to se. No, já jsem jim to všem nabídla, ale já se těším, že tyhle Vánoce budou poprvé vlastně v klidu a já jsem tam vždycky měla mámu nebo bráchy a teď jsem se rozhodla s Mirkem, protože budu mít děti všechny na Štědrý den, že tam nikoho nepustíme a bude nás tam jenom takhle nás pět, což byl vlastně vždycky můj sen. Je těžký nemít děti na Štědrý den? Strašně. Něco jako... horšího, co jsi zažila? Nebo... Tak ale pro mě je jedno, jestli je Štědrý den nebo středa. Pro mě jako nemít děti je těžký každou vteřinu. Super. Agáto, děkuji mu, že jsi přišla. Děkuji za vyčerpávající rozhovor. Jsem vyčerpaná. Tak snad z toho nebude tisíce článků. Pa, pa.